Nandej jim to tím klackem, hele. Jen ukáž, kdo je tady, no, jen ukáž, kdo je tady chlap. Jen ukáž, kdo je tady pán. Hej, ono, jen se předvej ty diletante. Mezi tím, co kastamosti tady staví příbytek. Jak nálady jsou docela dobrý, Vinfňa trpí, proč? Tady chrápat. Vinfňo. Vinfňo, můj bratře. Můj bratře v Kristu, okej? Okay? Pady chrápat. Děkuji za mistrovský, ten, jak se tomu říká, gobelín, kastamosi. Hele, tohle ale teda ne, jo. Takhle, chvilku si můžete tady pařit Amogus na mým arkádovém kabinetu. Protože to je nový a já si uvědomuji, že všichni vás to zajímá. Ale brzo to budeme muset limitovat, protože takhle teda ne, jo. Tady bydlím já a nikdo jiný. Tady bydlím já, tady bydlí Lacey a vy všichni ostatní si běžte trhnout, OK? Je tady bordel jak v tanku, ale to nevadí. Jako vadí, ale máme větší priority. Okay. Můžete tam mít havoka, jo? OK. Kastamos Kate. Můžu ho vykastrovat? Já nemyslím, že Kastamos je ten, který je těhotnej. Vivisekce. To je asi dobrý. Anestézie. Játra. Hemogen. Jak mu můžu uříznout koule? Okay. Jak toho pitomce můžu sterilizovat? OK, mimochodem. Ah, ještě 5,9 dnů. Ještě 5,9 dnů a připrav se potom Kastamosi na teror v tvém životě. OK. Teď jsem zase moc tmavlej. Dejme tomu. Takže, Kastamos Kate. OK, eventuálně se Kate přesune sem, jo? Až vyjdou moje machinace a plány. Ale, příjemně bychom to potom mohli trošku rozvinout. Ale, to znamená, prozatím, Kastamos Kate, Tombert, OK? Kastamos Kate, Tombert. Bam, Simon Fay. Bam, Lutz. Kde bude bydlet Vinfinia, to nevím. Vinfinia může mít chatku tady, no. My můžeme udělat něco hezčí, dočasně. Ale znamená to, že budeme muset postavit teda asi další baráček. Jenom nechci dávat žádný úkoly ke stavění, protože víme, jak to dopadá. OK. Dopadá to tak, že potom to je 4 roky nedostavený, jo. Nedaleko přistává mechanoidní bojový klastr. Bude nečinný, takže si můžeš promyslet, jak na něj zautočíš. OK, co pak to je zač? Ty vole. Toxický chrlič, jo. Není jich tady za stolik. Kastamosi, nevím, proč máš poleno. Nevím, proč máš 20 polen. Popadni bouchačku. Všichni padejte sem, jo? Já nebudu, OK, o něco dál možná, jo? Já nebudu čekat, víte co, upřímně sem. Já nebudu čekat, než se tady ti hulváti probudí, jo? A navíc to je zeď z ocele, takže ji budeme moc rozebrat. Došlo k probuzení mechanoidu, no to je pěkný, no. To by mě zajímalo, jak teda. To je v skutku zajímavý. Jak jsme je probudili? Protože jsme nebyli ani tak blízko. Pořád ještě nechápu ten princip. Protože oni tam mají nějaký píp senzor sonar, který ukazuje tu oblast, ve který byste je mě... Jaoj, ruce.
ve který byste je měli probudit, když se do toho dostanete. Mechanický uzel, ne? Likvidátor? OK, měl to jeden z těch klastrů. Jsem mystifikován, OK. Akčivonák, hele, Kastamosi. Zapomeň na tohle, OK? Kate, ty máš svoji katanu, Simone. Ty musíš změnit. Ty nemáš jinou munici? Máš, jenom je špatnýho typu. Potřebuješ tu sovětskou, viď? Hele. My jsme neudělali sovětskou průraznou. Udělali. To si píš, že udělali. Padej pro ní. Pej. Přepni. Ty nemáš MP broky. Ježíši lidi. Kristová noho lidi, vy se mnou vůbec nespolupracujete, je ten problém, jo? To už nemáme EMP bro... Máme, máme. Pej. Padej. Luci. Já s váma nemůžu, lidi. Magnum. Okay. Ano, 357 Magnum průrazný, ano. To je to, po čem toužíme. Ježiš, ten pit... Protože nese ocel. Zahoj tu ocel, vem si část tý munice. Ach ti lidi. OK, tyhle mechanoidní klastry nejsou tak špatný, protože člověk má aspoň tu šanci se na ně připravit. Tak jo. Simone. Nabij na průrazný. Pej. Nabij na EMP. Luci, nabij na průrazný. Pytle s pískem, OK? Chceme je vůbec? Mimochodem, proč je tak extrémně zelený? Po dvou dnech toxického spadu dojde k zamoření všech zásobníků vody, které jsou... Ha? Propojené se studnami. Ha? Toxický chrlič. OK. Nedaleký toxický chrlič vypouští na celou oblast jet. Tak víte co? Žádný čekání, je na čase se s tím vypořádat, jo? Padejte, ale ne, že to probudíte zase brzo, jo? Ne, že to probudíte zase předčasně. Ne, toxický chrlič musí jít. To jako není dobrý. Okej, Kastamosi, ty se zaparkuj sem. Simone, ty se zaparkuj někam sem. Přestaňte střílet. Oh, bože, OK. Tak to hold zkusíme. Tak už vím, jak jsme je probudili. To dává smysl. Protože pitomci začnou střílet na první dobrou, že jo? OK, Kate. Utíkej. OK, jestli tady umře, tak reloaduju, OK? Protože to je upřímně kravina. OK, to je upřímně kravina. Protože ti pitomci musí přestat střílet. OK, já chápu, když budou automaticky střílet na mechanoidy, OK? Nechápu, že automaticky střílí na mechanoidy, co spěj. Vole. Okej. Okay. Diletanti, všichni. Nebudete střílet dle libosti, vám to jasný? Kastamo se zaparkuje sem, nebudeš útočit na elektrický kabel, co seš úplně tupej. Simon se zaparkuje sem. Bože. Pej s brokovnicí se zaparkuje někde hezky ze spoda, ale opatrně, jo. Žádný střílení dle libosti. Ješkovi v oči.
To je upřímně hodně pěkný, ale musí to chvilku počkat, jo? Naše priority teďka leží jinde. Luc, idiotský syn, má jenom Colt, půjde blíž. Vinfňa, má zbraň na blízku, půjde blíž. Kate, půjde blíž. Klombert, má jenom brokovnici, půjde blíž. OK, tady by se dali obejít ze zadu možná. Hele, vy uděláte řadu. A budeme dávat bacha na to. OK. Budeme dávat bacha na to, že některý z nich, tam jsou ty spalovači, jo? OK, fej, jsi hod naše asi EMP brokovnice. Dobře. Fej. Spalovač. Fajn, je omráčený. Vinfňo, likvidátor. No, to je ono. Jo, ono to jako není těžký, když prostě ti pitomci respektujou moje... OK. Jseš trošku popálená, to přežiješ. A ono to není zas tak komplikovaný, když prostě respektujou to, co po nich chce, jo. Ona to není žádná raketová věda. Kristovi nohy, Ježkovi oči. Automatické kulové dělo, jo. Hele. OK. Lombard. Ten celý raid prospal. A poslouchejte, vole, kabel, kam se podíváš? Kate. Ten chrlič by to chtěl zničit. Jinak Fate, ty nám nevykrvácí, že ne, takže to je dobrý. Vžum, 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 vžum. Ty vole, OK. Nějaká plastocel, nějaká ocel, nebudeme si stěžovat, prosím tě. Tu mechanoidní voltovnu zničíme, protože to bude spawnovat další mechanoidy. Tady to nejsou věci, co můžeš zničit, tady to budou věci, co můžeme rozebrat, viď? OK. A je to, hele, a je to. Říkám, žádná raketová věda. Pak rozeberte prosím ty ocelový zdi. A bude z toho další ocel, tak to má být, to je tohle, barikáda. Může být. A je to. Fajn, protože ten zelený Černobyl oblak mě docela děsil, ne, že ne? Co děláš ty diletante, co? Prospal si celý nájezd a jdeš prospat i celý den. Extrémně realistický. Extrémně realistický, extrémně relatable. Vinfňo, hele, ty pitomče. Podívej. Dělej si, co chceš. Ale... Jestli to, co potřebujeme, nebude dokončený, tak budu naštvaný, jo? Hele, ono to popravdě ale vypadá, že fej, tady ten harmonogram dne docela vyhovuje. OK. Tady to je teda hotový, tady je 210 ocely. Nemusíme to přesunout sem, že ne? Ona bude těžit i z nějakých těch políček vedle. Já nevím přesně, jaký to má rozsah, ta hlubina vrtačka. Bude produkovat kusy kamene, pokud nebudou k dispozici žádné zdroje. To je taky zajímavý, to je taky dobrý. Opravdě. To není špatný, jo? Můžete poznat, že to není špatný podle toho, že jsem řekl, že to je dobrý, jo? Hele, synu, kam pak? Syn jde na můj hajzlík, OK. Tohle snad bude jednou teda je dostavený. Kolik cihel zbývá? Pořád 12, co? Kastamosi. Hele, co kdybys na to máknul, co? Co kdybys na to máknul, ať konečně na tady to nemusíme myslet? No vidíš, Kate, můžeš tam prosím tě nanosit ty cihly? OK, nemůžeš. To nevadí. To nevadí, on toho Kastamosík nějak udělá. Ten diletant je tak pomalej. Pravá ledvina zničená. Je to kvůli tomu? Je to kvůli tý noze, asi kvůli tý ledvině, no. Ještě je postřelený. 303 British to používala Squint. Tak by mě zajímalo, jestli to je ještě nějaký suvenýr po Squint. Udíží země je těžká, upřímně. Potvora jedna. Ale
a dej uklidit do hovna. OK, zpracovali, kolik máme chempaliva? OK. Říkám, zatím ho nepotřebujeme, jo, ale... Kate rodí, a sakra. Bude mít kontrakce, než doručí děcko. Ho! Zachraň se, kdo můžeš. Ne. Kastamos je mizerný manžel. Tombert tam s ní bude, OK? Tombert tam s ní bude a takhle vyhrajeme její srdce, OK? Kastamos, OK. Kastamos je mizerný parchant. Kastamos místo toho bude flákat se v místnosti s hovnama, OK? Místo toho, aby byl u porodu svého dítěte, OK? A, sakra. Zapomněl jsem, OK? A to mě dost irituje, to by bylo dobrý. OK, běž pro ní. Utíkej. Tak, tady. Ty. OK, nemůžeš to udělat s tou fekální, ne, dobře. Tak se tady toulej, OK? Má hovna v kapse, OK? Místo toho, aby byl u porodu svého dítěte. OK, děláme na tom. OK. Neměli byste tady u toho být? Všichni kromě Kastamosa, OK? Zoe, ta se to také tady užívá. S vytáhnutou brokovnicí, nikdy nevíte, co z ní vyleze. Zdravé dítě! Výsledná kvalita porodu byla 64%, určená těmito faktory. Táří rodičky, plus 48 kvality, přítomnost blízké osoby. Ten si tam strká hovna do kapes. Ve vnitřních prostorech, čistota místnosti, vliv lůžka na zdraví. Potřebujeme ty nemocniční lůžka. Kvalita dítěte, máme 89% dítě, banda. Dítě zatím dostalo jméno nemluvně Wanda. Na jeho změnu máš na nejvíc jeden den už od porodu. Bimbo. Okay. Bimbo. Co jsi zač? Jsi chlapec. Co můžeš dělat? Můžeš uklízet? Okay. Můžeš dělat archeologii? OK, Bimbo. Hele. Budeš se zotavovat? OK, nebudeš nosit... Víš co? Budeš tahat věci. A Tomber bude chůva, OK? A budeš prodávat věci, budeš velký kapitalista a budeš se učit, OK? Všichni jste minuli velkou událost, parchanti. Kde Bimbo? Odložit někam do... OK, vezmeme Bimbo a půjdeme do bezpečí, dobře? Mají tady teplo už konečně, dobře. Hele, on se může učit teda, jo, jak to funguje? Tam někde byla ta tabule. Rovná plocha připomínající kámen, na kterou se píše křídou. Umístěné v blízkosti školních lavic zvyšují rychlost učení dětí během vyučování. Najednou použít až 3 tabule. OK. Kde je ta lavice? Školní lavice. OK, tohle asi není pro nemluvňata, že jo? Dobře, tak chvilku s tím počkáme. Ale my myslím, že budeme muset postavit školu a upřímně, když tak nad tím přemýšlím, kde je lepší místo pro školu, než v doupěti gamblingu, jo? OK. Přemýšlím, jak to sem napasujeme, ale nějak to vymyslíme. OK, můžeš dostat malýho koníčka. A krabice na hračky, můžeš dostat krabice na hračky, Bimbo. A můžeš dostat školní tabule, OK? Investuju do tvý budoucnosti, dobře? Nedostaneš ale židli. To bys chtěl až moc. OK, Kastamosy. Tak, takhle si získáme její přízeň. Dobře, co ten malý spratek potřebuje? Brzo tam bude Tombert. Brzo tam bude Tombert, OK? Novorozený chlapec. Rysy se rozvíjí až v průběhu dětství. Dovednosti se rozvíjí až v průběhu dětství. OK? Budeš si s ním hrát a budeš ho krmit, OK? Kam ho neseš? Ježiši Kriste, venku jsou minus 42 mráci, kam ho neseš? Jseš v pohodě, diletant? OK. Myslím, že Bimbovi se to moc nelíbilo. Mentální stav brečí. Už mě nenávidí.
Tak jo. Per. OK, jdeme na krmit Bimba. Mezitím, máš u sebe ještě hovna? Máš. Nevím, proč u sebe máš všechny tady ty ostatní věci, ale dejme tomu. Oh, bože. Přímě ta kolíbka by měla být tady, jo? Jej. Ještě 4,6 dnů. Hladovíš, jo? Oporodní vyčerpání, vytváří mléko, naplněno s mlékem 100%, no výborný. Víš, papat. Nemůžeš se najíst tady? Ono seš jako teďka pomalá, jo? Diamond sdělil Zoe několik slov o otravných věcech. By mě zajímalo, co on může vidět o otravných věcech, když je v téhle kolonii, no nemám pravdu. Okej, okay. Bimbo, máš mě rád? Oh, Bimbo mě má rád. Okej. Okay. Okay. To dítě mě je ukradený. To dítě je jenom prostředek, jak se dostat blíž ke Kate, okej? Okay? Simone, ty seš takový parchant? Jediná vana v kolonii, já samozřejmě, že se tam přisračkuje, i když není jeho. Pim, pirim, pim, pim, pim. Hej, co děláš? Ježíš, jak to má být? To dělá Kastamos. Fláká se, jak jinak. Co dělá Bimbo? Směje se. To má dobrý. Jak dlouho to trvá, než vyroste? Nemám nejmenší ponětí. Jeho život se točí kolem mléka a spánku. Hej. Dorazit Bimbo. OK. Nevím, jak si s tím hraješ, ale dobře. Kastamo se, prosím tě. Hele, dětská dekorace ze dřeva, to jsou teda věci. Postav mu ty hračky. A bude to, OK? A žádný další děti v kolonii, OK? Jestli někdo bude těhotnej, tak půjde do exilu, je vám to jasný. Protože už teďka vidím, jak strašný problém bude se o to starat. OK. Strejda Tomber tě nakrmí, neboj se, OK? Tady ten pěkně vypadající strejda tě nakrmí, jo? OK. Nenávidím ho. Protože brečel. Nemá rád děti, protože breče, je extrémně realistický. Ne, ono, už se tam dostáváme, už se tam dostáváme, tak to má být. Kruci písek, to je bordel. Můžeme mu dát nějaký kvér? Našli jsme trosky, no to se máme. OK, může Bimbo... Bimbo nemůže chodit, Bimbo nemůže dělat nic, dobře. Může si Bimbo hrát? Bimbo si nemůže ani hrát. Ne. Nevím, proč tam nebyla přiřazená, ale dejme tomu. Bimbo je příliš plný na to, aby se kojil. Kastamosa a Kate Black klábosili ho bambusek. Tak jo. A kláboste, kláboste, hele. Nenechte se ničím zastavit. Dělejte mě to rádio upřímně, OK? Teď můžeme poslouchat nějaký totální bangry. Učí proslov by možná nebylo od věci. Opět, já nevím, jestli tenhle pitomec je tak pomalý, nebo Kate je tak rychlá, ale tady to není dobrý. Filtrace krve, 50%. Tože nemá ledvinu, no. Tohle je ten nejpomalejší člověk, který jsem kdy v životě viděl. Je někdo, kdo potřebuje roli? Je. Jako, vy jste všichni cihloidi, jo? Takže já myslím, že tam už víc role nemůžeme mít, že můžeme mít jenom tyhle dvě, jo? To je jako tady augmentismus, no, ale... To ti zase zakáže polovinu roli. Což úplně nechceme. Je. Jak to funguje? Hm.
Dejme tomu. Jestli za tohle dostanu copyright strike, tak končím, OK? Končím permanentně na YouTube. Přesunu se na Bilibili, nebo na Pornhub. OK. Fajn, konečně snad budou domky dostavený. Jak to vypadá s těma cihlama? Konečně snad bude brzo tohle dostavený. Diletante, můžeš, prosím tě. Výzkum jakž takž probíhá. Ono to jako potrvá, jo, ale tady to je ten 4000-kovej, tady ten jako nebude hnedka. OK. Kdyby medvěd grizzly snědl bimba, nebudu říkat, že by to bylo vtipný, jenom říkám, že bych se smál i tak, OK? Fajn. Muž kyborg ninja. Proč má tahle hra nejlepší soundtrack v historii? Upřímně, totálně bych šel na RimWorld koncert, OK? Koukejte na tohle spokojenýho pitomce. I Kastamo se hejbe rychlejc, no. Protože, OK, Tom Baird má pohyb 89. Přijde mně, že ten postih je teda větší než 11%, jo. Nemáme šťávu, co? Napravíme. OK. Takhle šťáva jde do pokojů. A co já vím, no. Takhle šťáva jde do prostřed místnosti a je to. Tam je minus 15, to znamená, hele. Jak my to tady uděláme, co? Lupneme tam nějakou postel. Bam, bam. Co budete ještě chtít? Dostanete. Tady někde bude pohovka, jo? Dostanete rozhodně skřínky. Možná šatník? Možná šatník by nebylo od věci, co? Ne, ale docela velký. OK, dostanete malou... Ne, dostanete... Za prvý, dostanete rohošku. Oh, psí domek, prolej si, proč mě to nenapadlo předtím. OK. Nebyl tady takový ten malý dresser? Myslím, že se to přímo... Komoda, OK. No, to je ono. Dostanete komodu. Na komodu dostanete jeden knížky, druhý papíry, ať to není jednotvárný. Stolek, jedničkový, ne, stoličko, ale stolek. Malinký jedničkový, 1x1 bordel stolek. Sem. A hele. Někde jsem, OK, dostanete odpaďák. Dostanete laptop. Budete velký gameři. Kolik stojí laptop? Jednu vocel, všichni dostanou laptop, upřímně, jak tak na to koukám. Kempovací zásoby, Možná nějakou židličku, co? K vašemu laptopu. A nějaký dekorace, hele. Tady, na to můžou být ještě malý fotky. Ten druhý tady, ať to není opět jednotvárný, může mít kytičku, jo? Všichni to budou mít dekorovaný trošku jinak. Zajímavý, nevím, jaký realistický účel to má, ale... Okay, prosím. Nevím, jaký realistický účel to má, ale docela se mě to líbí, popravdě. Okay. Tady bude... máme nějakou knihovnu. To 20 látky, jo, to jako nemáme. To je škoda. Protože to by vypadalo sakra dobře. Tak hele, místo toho dostanete. Jednu malou skřínku. Ty úplně k sobě ale neladěj, sakra. OK, ne, tohle, Tombert, tohle musí, Tombert, vytrhni to z elektriky. OK, takhle ne, jo. Co
To je paletu. Okay. Kdo by to byl čekal? Ok, dostanete tím pádem tuhle skříň, ale proč je tak daleko od té zdi? Netuším, nevadí. Následně dostanete větší jídelní stolek, dobře. Musíme pamatovat, tady bude taky třetí postel v té... třetí postel, pět. Ok, v téhle místnosti bude taky třetí postel, jo, na to musíme pamatovat. Ta bude mít... tenhle noční stolek, ten vypadá hezky. A bude mít... bude tady... odpaďák, někde v koutu. Budeme potřebovat, nebo spíš budeme chtít komodu, na kterou eventuálně přijde televize, ok? Budeme chtít noční stolek? Budeme chtít stůl 1x1 a budeme chtít stůl 1x2. Tenhle bude hlavní jídelní, jo? Tam budou dvě židle, musí vám to stačit, vypravíti. Tady na tomhle stolku bude nějaká dekorace. Tady můžou být svíčky. To je chempalivo. Doufám, že je nemusíme doplňovat. Jednorázový chempalivo do nich investuju, proč ne? OK, a víte co, to nevypadá špatně. Už můžeme stavit ty lednice? Ještě jsem je furt nevyzkoumal, co? OK. Ještě něco, co by tenhle dům potřeboval. Okay. Tady zatím můžou být papíry. Můžete mít kukačky, víte co, můžete mít kukačky, proč ne? Nevím, jestli by měli směřovat ke zdi, ale můžete mít kukačky. O, dědečkovský hodiny, jo? Upřímně, proč ne? Jasně, kravinku z ocele už máme. A to myslím, že je všechno, co potřebujeme, ne? Úspěšnému, spokojenému životu. Pravda, ještě takhle poličku sem. A poličku sem, OK? Ať zase ty pokoje nejsou identický. Tak. Ať máme čistý nožky, no ne? No heleme se na to! Dobře, to znamená dva lidi, tři lidi tady a ještě potřebuje Vinfňa pokoj, OK. Postavíme mu nějakou chatrč, postavíme mu nějakou boudu, OK? Lacey? Já nechci, abys ale byla venku, holko, já chci, abys byla tady. Ty vůbec seš? Jak se ti vůbec vede, co? Kde je ta naše zvěř? OK. Ukaž se, už ti je 7, holka. Ale jo, vedeš si dobře. Prudíš tady Simona, takže odvádíš dobrou práci. Tak to má být. To je hodný pejsek tohle. Fajn? Asi by... Hej, naše náměstí je dostavený, no sláva. Asi by to chtělo přesunout pak ten hřbitov někam jinam, ale aktuálně je tady, jo? Jakou munici žerou ty věšky? Protože bychom je měli taky doplnit. Že to je 5.56.45 na to. Je. Výzkum. Ten palivo bylo zpracovaný, koukám, 295, dobře. Ok, dějou se tady věci. Opravdě. Už to je nad 57 a furt to nevypustili. Okay, tak to můžeš udělat potom. Opravdě, hele, tady ten plán s těma hovínkama funguje docela dobře. Myslím, že ani nepotřebujeme to lidský maso nakonec. Postav, ok, je tam laptop dřív, než tam je stůl. Jsem rád, že Kastamos to bere podle největších priorit. Jak to má být? Rozhodně bysme, ok.
U těch střílen bychom měli udělat tady ty malý kravinky, ve kterých bychom měli skladovat tu munici pro ty střílny. Ať je máme z čeho potom lehce doplňovat. Ale zatím to vypadá, že hele, s elektrikou to docela zvládáme, co? Že s elektrikou na tom nejsme zase tak špatně. Našli jsme něco. To je furt ta ocel. Tohle jsme měli. OK. A tohle jsme měli, to je nějaký ten helixenový plyn. Furt nic? A přitom mně přijde, že skenujeme docela dost? 26%, OK. Heleme se! Že bychom se konečně začali dostávat do toho stádia, ve kterém se můžou začít dít pořádný věci. Okay, kde je Bimbo? Okay, kde je Tombert ale? Tombert. Pochopitelný. Infiltruj Kastamosův vztah, OK? Monkey see, monkey do, jo. Je to takový to? Protože si nedodu představit, co jiného by to bylo. Opravdě, hele, tenhle dům začíná vypadat sakra dobře. Už takhle bych to ale viděl takhle nějak, no. Budeme muset provést nějaký jistý expanze eventuálně. Tombert řekl Simonovi pár slov o malých lidech. OK, myslíš jako o tělech malých lidech, nebo to myslíš jako urážlivě? Protože tam je zásadní rozdíl. Furt nemá rád Bimbo. Protože Bimbo brečel. Ale líbilo se ti, že Bimbo se nelze svádět nízký věk. S Kastamu jsem prohodil pár slov o výrobě kšiltovek. Kdo vám vůbec rozmlátil ten barák? Protože koukám, že to tady zase je na Braigl. Jako bylo by to fajn, no. Bylo by to fajn, kdyby vztahy stouply, ne, že ne. Ale neukazuje přesný herní čas, že ne. A my pořád 5:59, myslím. Bimbo. OK, budu muset 12 dnů už mu je. Budu muset vyzjistit, jak dlouho to trvá, než ti gauneři vyrostou. Zářící kokon. Tady je jeden zářící kokon, jmenuje se Kastamos. Vinfňáni neví, co to... Vinfňá netuší, co to je kulečník, Vinfňá se snaží pochopit, co to je kulečník a nedaří se mu. Turbíny jedou, přerušovaný nejsou. Tak se nám to líbí, sakra. Heleme se na to. Dostupný úkol. Frakce severovýchodní Bonin zamýšlí rozšířit své teritorium a má zájem převzít sklep mimo sklep s veškerým bohatstvím a technologiemi. Pokud dokážeš zvýšit své celkové bohatství na 350 tisíc, tvou osadu převezmou. Na oplátku ti dají část mapy odhalující polohu starodávného archoteckého nexu. Archonexus je považován za kanál, skrze který archotecká superinteligence ovlivňuje fyzický svět. Pokud bys dokázal probudit její moc, to, co se stane pak, by mohlo překonat fyzickou realitu. Frakce severovýchodní Bonin vlastní pouze jednu část mapy, ostatní části jsou v držení jiných frakcí. Pokud jejich nabídku přijmeš, odpadlíci převezmou sklep mimo sklep, včetně všech předmětů, lidí a zaznamenaného výzkumu. Poté doprovodí 5 lidí a 5 zvířat kamkoliv si budeš přát na této planetě, aby si mohl založit novou kolonii. Zbylé 2 mapy můžeš získat později od jiných frakcí prostřednictvím směnného obchodu. Ha? Ultimátní.
absolutně netuším, co jsem právě přečet, ale zní to zajímavě. Nezní to jako něco, do čeho by se chtěl pouštět, ale zní to zajímavě. Jsou věci. Tak Archonexus, jo. To jsou věci. To bude jedno z těch To bude Biotech DLCčko, nebo Royalty DLCčko. To bude jedno z těch DLCček, protože na nic takového v Rimworldu nepamatuju. Ne. Vygooglím. Udělám průzkum. Do mýho dal... Vinfňa si hraje s hovínkama. Udělám průzkum do dalšího hraní. Takže už jsme to vypustili, paráda. No hledáme se na to. 360 chem paliva. To jsou teda věci. Kastamosi. Udělej prosím tě ty krabičky, jo. A samozřejmě víc střílen taky nebude od věci, jo. To je něco, co rozhodně budeme chtít. Myslím, že máme dost jídla na to, že krysy prozatím můžou žít. Ale furt jsem překopený, že jedna krysa vám dá na dvě, na tři jídla. Čekal bych, že to bude mín teda. 700 oceli! 2700 dříví! Tak se nám to líbí. Bimbo, jak je na tom Bimbo? Bimbo se nemůže hýbat, ale jinak na tom je Bimbo dobře. Okay. Máš rád Tomberta? Máš rád stridu Tomberta, to je dobře. Nesnášíš Simona. Nebo Simon nesnáší tebe. To byl Simon ukradený. Gacha moment. Hraje tam Genshin. Tohle potrvá, než se to dostaví, no. Upřímně, kdyby už jsme měli Zoe, aby ona mohla zkoumat a Tombert by mohl převzít tu roli toho stavitelství a pomoct tím jeho arch nemesisovi Kastamosovi, tak by toho taky nebylo od věci. Tombert má rád Kastamose, jsou kamarádi. OK. Tombertovi je Kate ukradená. OK. Tvrdě pracující versus líný minus 20. Zachránil mě. Hluboká konverzace, povídání. Nelze svádět nízké... Ty jako vyhejbejte se těhotenství, OK? Kristová noho. Mimochodem. Hej parchanti. Probíhá vůdčí proslav, OK? Koukejte se ho účastnit, jak budete na místě popraveni. Jen ať to odsejpá. Symbolismus balvanů a brouka. Nějaký další balvany. Jak se vyhnout lovcům. Okay. Inspirativní! Inspirace byla na místě, koukám, co? Pokud půjde dobře, naberou inspirace a získají k vůdci Tombertovi respekt. Haleme se na to. Cihla okolí, no to je pěkný. Plus 10, OK. Plus 10 pro všechny kolonisty. K náladě. Zatmění slunce. Do oblasti dorazili mechanoidi z frakce roj mechanoidů, zahájili okamžitý útok. Mají v úmyslu prolomit tvé zdi. Hajajaj. Tak jo, sebranko. Budu se těšit příště. Pak to bude jeden z těch cliffhangerů, kde příště se Tombert bude muset posarat o tohle. No dobře. Ale děkuji za pozornost. Mějte se pěkně. Pa, pa.